končím. Uvědomuj si třeba jako takhle, George, že to třeba slyší i její maminka, teda Georgie. Ona je na to zvyklá tady od něj. Jo. Tak jsou Jo, zvyklí maminka jako, už je zvyklá na Reného, aha. Hmm. Jo, takhle. Tady jako... René je případ Provedl sám o ti sobě něco? tady. René je případ Ne, sám o sobě tady hele, na on mi nic TikToku. neudělal, mně jenom přišlo dobrý urazit nějaký hroty. V pořádku, ale reakční kanály si to přeberou, jak si to přeberou, já to mám u piči. Já jsem řekl, že na tebe budu slušnej, že budu hodnej, vole, nebudu prostě proti útočit, nebo takhle. Což jsem jako nějakým způsobem dodržel, ty si jít svoje. René, já ti poradím jednu věc, jo. Dej No, si povídej. pivo a bude to dobrý. Už si tam tak maximálně vodu, protože musím do práce ráno, vole. Však říkáš pravdu, co na to špatného. Ha, děkuju. Jo, tak říkej pravdu, mě to je jedno. Já ti Ahoj, nemám jako co Simonko. proti argumentovat. Máš pravdu, Lidičky, všechno, když co, lidi, nepochopíte. všechno, co teďkon Adela řekla, co řekla, je pravda, protože všechno, co se řekne na TikToku, je pravda, samozřejmě. Linda tady píše, A co je, René? všichni tomu prostě věří, že jo, co se řekne na TikToku zde. Já Ahoj, jsem řekl, Larvičko. že na Adelu budu hodnej. Já s ní mám čísla, já s ní mám dneska coiny, já s ní mám 3000 dneska vydělaný, vole, z Adely, vole, mám v piči. A tam Takže pojď, ať že si jsem ti povídá, dala co coiny a chce. čísla, to víš, že jo. Čau Adel, ahoj. Ať si povídá, co chce, je mi to uprdele, vole. René, já a Ruto. Je mi to uprdele. Byla s tebe má taky coiny, vole. Ty si taky měla Má coiny, René protože to z byla piva zábava. pupek. Ano, měl z piva pupek, ano. Já mám velký pupek, ty pičo, vole. Já mám velký To máš, pupek, no. ty vole. No, velký pupek, René ty totiž pičo, vole. čeká slouně. No, já mám velikánský pupek, ty vole. Úplně brutálně veliký pupek mám, ty vole. Úplně neskutečný. A to nemám zatáhlý. Takhle je to zatáhlý, takhle je to zatáhlý. Takhle to zatáhlý. Takhle mám normální pupek, vole. Takhle mám normální břicho. Takhle zatáhlý, takhle mám velký pupek. A už leze chobot, René co? ho nervujou. René ho nervujou ženský totiž, tak proto hubne. A už mu Takhle kouká mám velký chobutek, pupek, ty ano. vole. No. Pičo, Ano, velikánský kouká pivní pupek mám tady, ty vole. Jsem tlustej vyžraný prase, ty vole. Adélo, ty vole, pomlč, jo, prosím tě. Umím pupku, Ukaž ty to vole. bez tílka. Nemůžu, dostal bych ban, vole. Adel, Já myslím, že to tílko je úplný dost, vole, teď vidíte rozdíl. Chceš Takhle mám normálně zpátky, veď, proto se tak Takhle- stopňuješ. Já ho nechci zpátky, ať si ho takhle vyberám. mám normální břicho. Takhle jsem zatáhlej. Takhle mám normální Jo, pupek, René, vole. to bude chtít ještě hodně chodit do posilovny. Já nechodím do posilovny, na co bych chodil do posilovny? No tak bys měl začít, pokud seš sebele líbit, tak začni posilovat a cvičit. Já nepotřebuji, si líbilo na Marada můj charakter, vole. Máš černé Jaký tílko máš? pozadí, vidím kulový. Jo, prosím vás, ty vole. Ještě kulase sem zatáhněte, ty vole, kulový, vole. Bez kulku, ty vole. Nevím jako, ale mě to je jedno, udělejte si každý názor svůj. Na to mám v piči, mě to nezajímá, vole. Je to TikTok, vole, zítra to každý zapomene. Udělej na to video a reakční kanály. Mě to nezajímá, já jsem přece jenom René. Ty pičo, Adélo. Ke komu jinému si tohle to dovolila, Adélo? Že jsem splachovací, že jsem kurva splachovací. Nikomu A tady jinému pojedeš bych si to stračky. nedovolila. Ale René, počkej, ty se teď chováš hodně neférně, už by si dávno odpojil. Neodpojil v žádném Jo, případě. když Já se lidi divím, hnusně. já se divím, že neodpojil ještě mě. Tak jako mě to No, baví, taky. já se zvědavý, co ještě řekneš jako hezkého o mě. Já se nad tím bavím, jako co tady práskneš nebo nepráskneš. Samozřejmě nad lidi, tím bavím. všechno Mě co to říká strašně- Adela je pravda. Mě to strašně zvedá ego. Protože já No. jsem prostě ten René, já jsem prostě jednička v žebříčku tady na TikToku. Tak neplaky, ať jo. Koukejte všichni na moje nový studio, já jsem prostě frér, nikdo nemá takový studio jako já, jo, já jsem borec namakanej. Ty vole. Ještě něco, Adelko. Nic, já jdu spát, hele. 3/4 na půlnoc, pustím se 3 sestry. ale já ti to řeknu asi takhle, běž spát, ale už budeš mít jenom noční můry. Z čeho? Budeš mít trauma z toho, že tady šopaholik prdel tě tady vytrolila.
Těžce jsi mě vytrolila dneska. René chodí často Velký ke respekt. strážcovi. To je jasný, on miluje strážce. Já si jdu pro vodu, počkej, tohle to bude ještě zajímavý. Konečně, že? Ano. Jdu si pro vodu, počkej. No, najednou si dej vodičku místo piva. Tak já musím Vole. do práce, že jo, ráno, já musím řídit, víš co? Prosím tě, nemel tam, napoď si tu vodu a sedni se na prdel a buď No, si, s ty ním se vole. točit vodu, já mám tady to antistres, víš, kvůli tobě. Antistresovou magnezii kvůli tobě a já jsem byl připravený, že přijdeš a... Abych neměl stresy z tebe, tak si dám antistres. Ahojky Adel, ahoj, ahoj. Ty vole. Na pohodu. Lidi, co mě nesledujete, dejte mi sledovačku, prosím vás, jo. Zasloužím si to a... Dejte mi sledovačku, dejte mi lajky, dejte mi coiny, já jsem ten René. No, já chci jenom sledovačku, já nechci coiny. Až budu chtít coiny, tak to poznáš, jo. Bu, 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 bu. Drž hubu, bu. No, dobrý. Ale, René. Koukej, Kopačko, zdravím kopačku. už praskáš? Už ti praskají tvářičky? Já jsem Už začínáš být nasranej? No, na tebe nikdy. Děkuji. Já zapomněla vlastně. Se mnou si nebudeš špinit ruce, viď? Ještě bys něco ode mě chytil, já zapomněla. Díky, že jsi jediný, kdo má charakter a jede čistě do mě. Jak jedu do tebe, kopačko, vole. Jak jedu do tebe, kopačko, vole. Ne, dobrý, lidi, už toho necháme, už jsme vyhrotili dost. To jsi mě hodně vyhrotila teda. Už jsem vyhrotila dost. Stejně i tak za to nejhorší budu já lidi, takže. Děkuji. Protože víte, jak to chodí tady na internetu. Vždycky přece za všechno může šopaholik prdel. Tak děkuju. Bacha, ať tě pustí na věc. Ale tak co jsem udělal, jak kouřím mimo kameru, ty vole. Za všechno můžeš šopaholik prdel. Georgi, buď sticha, ty vole. No dobrý, nechám tě tady s omezením, je mi to jedno. Údajně jsem měl před minutou říct, že jsem čurák a kokot, vole. Dobrý, kopačko. Já myslím, že někde záznam bude, tak si to pak pust a uvidíš. Jdi do Mekáče, René Šuline. Já jsem jenom řekl, vole, tady se bavila o tobě, kopačko, že jsem ti lezl do prdele a takhle. Já jsem řekl, že jsi přišel a že jsem na tebe udělal potom reakční video, jak jsi sem přijel, vole, jak jsi mě to pojebal, jakoby v úvozovkách. Co jsme si pak vyříkali. Kopačko, já to nemyslela zle, ale dělali jste spolu rozhovor, když už toho měl dost, toho internetu a mě. Záznam bude, kopačko, klidně si to tam najdi, nic takového neuslyšíš, že jsi čurák a jsi kokot. Prosím. Ty vole, René, neser. Ne, to nelezlo, já vím, že jsi jel za mnou. Ale neřekl jsem nic takovýhleho. Záznam bude na No internetu. jo, co si budem, už ti leze stáří do hlavy, tak co si budem, no. Jsem opatrný, já vím, co můžu říkat a co nemůžu říkat, vím, že to bude na YouTube, vím, že mě budete rozebírat reakční kanály a já si jenom A tady děkuju, jako já vím, já budu ta šopaholik prdel nabíjem tady na horší, vás, děkuju všem. abych mohl potom dělat protireakci vůči vám. Rozjedu svůj YouTube zase zpátky, díky tomu. To víš, že jo, nezapomeň dělat Je mi to reakce jedno. zase na mě. Jo, že Ahoj, Baronka. říkám, že mi je to úplně... Ale To šopinku, ona má dneska krámy. Drž houbu, Georgi, ty vole. To je hajsl. Co ty máš, Georgim Áďo? Ty máš ráda křečky, veď? Já ho nemám ráda, ale je to můj kamarád. Já jsem to tady už Ne, ale opakovala Georgi má několikrát, jako že má- křečky. Georgi má křečky a nebudou ti tam vadit jako ty křečci? Jako když tam Nesnáším máš Georgim křečky. potom. Ale morčátka jsi měla ráda. Montej rád toho křečka. Protože už ho dal i do myčky a tak. Jasný, samozřejmě. Jako s tímhle bych nesrandovala tady. Potřebuješ Tak vykoupat. do myčky jsem ho nedal, tam spadnul. Ale lidi, já Nebo myslím, jako- že je na čase to To ukončit. Rozpustit. Já tady Rozpustit nemám to. nic vůči reakčním kanálům, nic. Zdravím všechny, na pohodu. Jak na mě zareagujete, já zareaguju potom na vás, vole. Já tady A v taky piči, proti je Renému mi to nic jedno. nemám, ale máte rádi hroty, tak jsem rozjela nějaký hroty.
Jo, protože, vole, No to já že... proti němu teda mám hodně věcí, to vy víte. No tak povídej, tak pojď hrotit ty mě teďka. Já tě nejdu hrotit rány, já se to nechám na zítra, ať máme téma. Pojďte se prohodit. Ona tě hrotit nebude, Musíme protože mít pak by téma. od tebe nedostala nic na Valentína. No to já dostanu univerz, neboj. Musí osobně ti dát nějaký dárek, aspoň toho medvídka z růží, ne? Jo, já si myslím, že gifty mají větší hodnotu. Prostě berte Adélku s rezervou, s hodně velkou. Sklapně už, Georgi, ty vole. Hajzl, ty vole. Tak on nech ho vyjádřit jeho názor, ne? Tak mluv, řekni názor. Pápasuku. Ať říká, ať povídá. Ať nám taky řekne George názor na Reného, pojďte. No, že máš dneska krámy a měli by tě brát s rezervou všichni. Georgi, chybí mi tvůj autokliker, vole, dneska. To je jediný, co řekne. Kolik máš lajků vůbec? Já nevím, kde to je, vole, napsaný. 76 000? Já mám 223 000. No a stejně jsem byl na tebou, vole, no tak co chceš, vole, amatérko. Jo, dobrý, tak jsem se strapnila, děkujeme. Je ti ho líto? Ale no tak ne, ale jako myslím si, že všeho jako s mírou bych čekala. Jako, Počkej, ale ode mě to ještě přijde, mami. No nevím, já to mám... Cože určitě, říkala mě to maminka? jedno. bych ho nechala tedy. A mě to je jedno, Jo. pojďte do mě to nevadí. Já už jsem zvyklý. Ježíš, ne, já jsem to nemyslela tak, ježiši. Když to už tam nikdo nepoužije do toho videa, ale tam použije jenom, jak jsi mě hrotila tady. A má v piči. A co jako Georgi, já tady zase, teda Georgi, ty prostě furt říkám Georgi, ty vole. A to má uprdele, mě teď jedno. Ať si tady vymyslí o mě, co chcou, reakční kanály. Neřeš to, ne, prosím tě, o mě zase říkají, že se nekoupu, že jsem špína, tak to neřeš. To si řekla ty o mě, ty vole, jsem špína, vole. Ježiši, já jsem chtěla jenom dělat hroty, Ježiši Kriste, bože. No, však v pořádku, vole. Reakční kanály byl materiál. Já si obnovím svůj YouTube, prostě jak se koukám, vole. Prosím tě, strážce tě hrotit nebude, teď on tě má rád. Mě mají rádi všichni, kromě Vladiny, tam mě zablokovalo. Vladina je píča. Že ti to za to stojí rano, hele, to je moje věc, co já si tady dělám nebo nedělám. Já nemám obavy z nikoho tady. špatnej. Já nejsem špatný, ale kdybych to byl špatný, v životě jsem nevezmu tebe na duel nebo takhle. Já jsem A nebo věděl, mě co bude odpojíš. následovat. No, já jsem věděl, co bude následovat moc dobře. Oni mi udělají reklamu, mně sem přijde víc lidí potom a dostanu víc coinů. O to mi šlo, proto jsem s tebou dal duel, proto si s tebou povídám, proto si mě vyhrotila teďko. Reakční kanál na to udělají reakci, vole. Mně sem přijdou lidi a já vás budu vítěz, vole. Mám v piči, je mi to jedno. Moderátorko, vypni na chvilku chat, děkuju. Mám v piči, je mi to jedno. Podívej, kolik tady mám lidí. Jo, teď jsem tě připojil pro čísla. Pro čísla byly duely, pro čísla byl Ondy s tebou duely a takhle. Mám v piči, je mi to jedno. Čísla jsem získal, já jsem si vydělám si, oni na mě udělají reakci, sem přijdou lidi zvědaví za mnou na stream, vole. Nahážou mi, protože uvidí, že jsem jinak, než co o mě řeknou, vole. Já udělám protireakci na YouTube, vole, a jsou v piči kreteni. Mám v piči, je mi to jedno. Je mi to jedno. Mě už nic nesundá. Mě už nic nesundá, Adě. Já už jsem si zažil svý tady s tebou, vole. A můžete říkat, jaký jsem vypočítají zmrt, jaký jsem kreten, vole, ale jo, jsem a budu. Pořád. Neboj, už to bude jenom lepší, pak budeš s Belou a bude to dobrý. No po dnešku, jako co jsi řekla na mě, ty vole, tak asi už jako spolu Ale jako prosím neexistuje tě. žádná šance, jako, Ona že ví, že bychom to byla spolu někdy sranda, mohli být. Ježiši. To byla prdel, Ježiši Krista, by byly hroty. Tak to si zajebal. Ne, já s tebou, Áďo, já s tebou souhlasím jako plně. Ale mě to je jedno, ale jsem kokot, jsem alkoholik, chlastám tady jako prase, vole, jo. Jo, jsem, já za Hele, to já už jsem nestydím, tady je to můj taky content. alkoholik, tak si z toho nic nedělej. A má fakt jako v píči, co mě natočí reakční kanály. Mě už nesundej. A mě už bylo všechno venku. Na mě už žádnou špínu nenajdu, vole. A je mi to uprdele. Že byl někde na Facebooku reklama. Jak reklama, George dobrá na to reklama. čumí, až z toho špatnej, ne? To každý ví a Julko, veď. Proto se nebojím Počkejte, tady dát něco do s ukážu. Adelkou. Já myslím, že jsem byl hodně slušný na Áďu. Nenadával jsem nic, jako na pohodu. Mám v piči.
Ten jeho výraz, jak je z toho prdeli. On je prdeli z toho, Já vole, bych že lidi- jsem nepřišel autoklikrovat, ty vole. Jako.